Klidně já. Dobrý den, já jsem Vojta Staniš a vítám vás u druhého dílu zéry Headball 2. A dnes... Headball. Headball 2. Samozřejmě jsem tedy i já, kdo ho musí opravovat nečekaně. No. Nebojte, příští týden vyjdou zase další videa a tento týden taky. A ještě máme v plánu spoustu těch. A sorry, že jsem ti do toho kecl ty Green Lanterne. Můžeš tak pokračovat. Jo, tak jo, takže my budeme hrát proti sobě, dneska budou malé brány, že jo? Dneska budou malé brány, my jsme se vlastně ani nedomlouvali, no, tak nic. Já to teda nastavím. Nastav, pospím. Takže pozvám. Nejmenší brány, jo? Nejmenší. Dobře, a co s klonbolama? Ne. Neobyčejný. Obyčejný. Uh-huh. No tak jo. Ok, a no, jo, dobře, to? Já myslím, že bychom mohli jít na to. Samozřejmě budeme rádi za like, odběr a zvoneček. A teďka můžeme jít na to. A snad se nám nahrává zvuk a já mám všechny výhry na iPhone. Bohužel. No teda, kdybyste nevěděl, na mém telefonu se to seká, takže Vojta byl tak ochotný a půjčil mi jeho iPhone 6S. Nebo jo, 6S. Tybo, ale já nemůžu dát to gola, to bude stát ještě do zítra, ne? Jo, no. Že jsem dal ty 200 sekund a víc. Nebo 240. Jo, konečně první. Co, bude. Jak jsi to udělal? Záhadně, co? Ale to se nádherně brání. No, to se hledou. Pojď, kovej. Pojď. Tybo. Ten jo! Ne, jak? No, tak to. Co mi to povedlo. Brankář. Pojď, kopej. Hop. Hezky. Bum. Jo, škoda. Bacha, nedostaneš žlutou kartu. Nedostanu, doufám. Ne. Oh yes. Jeden. Konečně jsem dal gól. No, aleluja. To chci dát už góla už. Já. Ty super na tým. Jo. Ne. Jo. Já jsem ho tam ještě zasadil. Všichni bys to nešlo přeskočit, ne? Já myslím, že je ne. Ne. To tě na bránu nepustí. Jo, ne moc. Zpátky. No, proč se skákal? Nádhera, krásně, krásně. Že jo, no. Skokán. Ne, to bylo trochu větší. Skoro, skoro. No, však jo, no. Sakra, ty oh jeden. Yes, oh yes, oh yes. Dorovnáváš. Zdarí se mi, no jo, no. Budeš mu to kopat takhle dokola? Já už dobíjí jít. Ne, dobrý. Ne. Proč musel vyskočit, bys ho tam krásně zadal. Nechce se mi. Ty už 3-3, ještě 140 sekund. Hej, my už dneska točíme asi v téhle hodině třetí video, takže jsme trošku vynervovaní. Takže nečekejte. Hráli jsme deaktivování bomby. Dvě videa jsme natáčeli z toho. Jo! A sakra, takže jsme trošku vynervovaní. Aha. Samozřejmě vyjdou brzy. Mhm. Takže připravte ale se na nové video. Musím je sestříhat, protože já tady stříhám. Jo, Vojta jenom si klepne a hraje, vyhrává, jo. No, a já mu to musím stříhat, dělat miniatury. Chápu, chápu. Chápeš, ne? Jasně, že jo. Tak pojď už, ty góla. Vojta? A jak uděláš screenshot? To nevím. Takže ne, ne, ne. Na tabletu, jakože dobrý. Snímek obrazovky. Yes. Na miniaturu, víš? Mm. Nevíš? Nevím. Vždy tam máš nějaký snímek. No, snad jo. Nějak to pak zjistíme. A ne, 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 ne. Vyhrávám 5-3. Jo, jo, jo. Skoda. Lidně si můžeme aj zahrát bravko, to jsme spolu jo, už dlouho nehráli, no. Jo! Ne. Trochu míň. Kopej. Jo, výborně. Teďka hrajeme totiž headball a tembombs a Roblox. Takže všechno možný. No, Roblox vlastně se nám nepovedl. Klidně natočíme Roblox, který se nám snad povede. Ale musíte tady být přes 5 lajků. No, za měsíc. Ne, já myslím, že my budeme hodní, nemusíte nic dávat, ale budeme rádi za odběr a like, to samozřejmě. Aha. Ale natočíme to pro vás z dobrého srdce. Ano, rádi. Ne, ne. Pojď. A kopej. Ha. Myslím, že vyhráváš. Já to nevidím. 40 sekund vyhráju asi možná. Teda možná. Hej, proč tam dáváš bombu? Chytej. Ne! Stávej, kámo, dělej dobrý. Ne, sakra. Jsem utratil 3 diamanty za nic. Za góla, ale tobě. Koupil jsem si gól za diamanty.
No hezky. Nádhera, prostě krása. Však jo, pro mě jedna věc. Co, jak to dělám? O, to je hustý. Ta levá brána zmála. Už by tam byl gól. A to nebo. No to už, chtěl jsem vidět, jak vypadá malá brána z ledu. Aha, no asi malá brána z ledu je ledová brána. Počkej, co? To už je jenom 900. 7, 6, 5, 4. A dostaneš žlutou. Ty jsi dostal žlutou. Ty mi nedáš góla. A to je krásná. Krásná. Nekrásná. Chce se to zahrát pak s velkýma bránama? Jo, úplně obříma. Ne. Ale velký balón, ale to daj. Mhm. Ne? Ne? Protože tak ne. Vysoko nevyskočíš. No, asi jo, no. Protože tak, taky skou nemám zase. Proto je to sranda. Však jo. Kam pak? Jo! Ne, ne, ne. To se nesmí stát. To ne. Já jsem se zapomněl vykopat. Jo, to je dobře. Hodně dobře. Pojď kopej. Jo! Krása. Že jo. Přesné načasování. A gól. Mhm. Ale jak ty hned? Já vím. Vykopej se. To je výborně. Šupu. Hezky, no. A teďka kdyby rozmrzla, co? To je moje taky. To bylo, ho, ne, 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 krásné. Saka, ty jedne dostaneš. Hezká práce, krásná práce. Hej, nedávej mi toho góla. Výborně. Nedostaneš žlutou kartu. Co, pokusím se. Vykopij se. Hezky. Sakra. Ty můžeš rozmrznout ty brány ještě dneska. Sakra! Nádhera, nádhera! Ale kdo to tady vyhrával? No ty, o jeden gól. Dlouho to tak nebude. No se jo. Možná mi zvětku. No pojď, pojď, hoš. Jsi moc egoistický. Možná, jo no. Ej, dám. Ne, ty musel se dát času hodně. Nádhera, nádhera. To je super, teda. Luxusní nádhera, teda. No tak. Ne. Jo, jo, jo. No. Já. 100 sekund ještě. To stihnu pohodě. Kam pak jdeš? Na jo. Jo. Kam pak, sakra. Kam pak. Na tvojí brány. No to, dobré, to ne, to ne. No to ne, ne. Nebij mě. Nebo dostaneš. Ještě větší bytí. O-o. Ne, ty musel se! Nádhera, nádhera, ale dopak se nám to tady vsteká. No já ne. No tak, ještě jeden. Tak, co zamrz ještě jednou. Ty jeden, ale to nemůžeš, já nemám ty ability, protože nemám 4 diamanty. No, ale to je to tvůj problém. No fakt. To je tvůj problém, že nemáš diamanty. To nevadí, že... Utráce. O 2 góly ještě. Jo, výborně. To byl část plánu. Fakt? Jen 2 góly, to stihnu pohodě. 2 góly a vítěz. Uvidíme, kdo tady bude ještě vítěz. No třeba já. Ty vo. Furt dokola hlavička. Jo, super, rozmyslel to konečně. Běž dopředu pěkně. A nechce to skončit remízou? Nechce se mi. 6, 15, 14, 13. Tak. Pojď do brány. Ne. 4, 3, 2, 1. Nebude remíza, kámo, nebude. Ale vyhrával jsem chvíli. No chvíli, ale pak jsem je to na video. Jo, je. To je, natáčím to. Dáme ještě poslední kolo, ne? No, to nejde, no ještě nějaké kolo, ne? Třeba ohnivý balón. Jo, abych tě zase rozdrtil. No určitě. A co ohnivý balón s velkýma bránama? Jo. Ne. No malý. Malý tam dej. No, je dobrý.
Už jsem ti to poslal. Yes. O, snad vyhraju, no. Ale jako šance je tu veliká proti tobě, ale ohni míč to nevím, nevím. Mám zatím jen jednu prohru, ale ne s tebou. Leď. Myslím, že se mnou ano, protože... A možná jo. Počkej, vždyť se mi... mají taktika. Ach jo! Jdu využívat moji taktiku. Fakt? Dobrá je, no. Až moc dobrá. Ne, škoda. Kam pak? On je jakože rychlejší, ne? Ten ohnivý. Jo! Já v tom... To sakra! Já v tomhle videu nechci vypadat jak debil, ale my jsme vážně po těch bombách a já jsem dělal, já jsem byl manuál, odemkli jsme dva nové levely jenom tím, že jsem to sdílel na Facebooku. Sakra, ještě o dva góly vyhráváš. Takže uvidíte na videích. Akorát musíme pro vás ještě natočit video, ano. Kde uvidíte. Jo! Takže budeme muset riskovat a musíme mít manuál na telefonu, ne! Ale snad to zvládneme na telefonu. No tak! Uvidíme, uvidíme. Ach jo. Uvidíme, co bude na tom telefonu a snad uvidí to záběr i z bomby, takže... Ty si o tři góly vyhráváš. To šale, ty jeden! O čtyři, ne? Teď o čtyři, teď o pět. Máš, jo! O čtyři. Jo! Pak o tři. O, bum! Šu! O, krásná práce, a tohle už nebyla krásná práce. O dvě, o dva góly. Ale nechlub se. Chlubím, chce se mi. Sakra. Tím, že prohráváš? Fakt? Kdo říká, že prohrávám? O dva góly. Ty dva góly, no. Ale pojď. Jo, tam běď. Ne. Škoda, ale hleska. Žebro, hezké, ne? Ty jsi na mě tak agresivní, proč mě biješ? Proč, proč mě biješ? Pojď to, nebij mě. To šále, ty. Nebij mě. Jau vajs. Jo, mě bije v realitě, jasný. Jau. Nebiju. Pojď tě chů. Nebiju tě. Fakt, myslíš? Tak by to tak tam. Jo, tak teďka. Se budu snažit. Šup. Fakt? Ano, fakt. Škoda. Já jsem se včera díval na Clarence, jak už si vzpínkal. Jo? Aha, sakr. Pak jsem šel spát a ty si nemohl usnout najednou. No, najednou. Najednou? Jo! No, protože se díval předtím na Clarence se mnou, že? No, přesně tak. Náš oblíbený seriál od Cartoon Networku. Už jen o 4 góly vyhráváš. Že Vojto? No. Ty mu to lítá jak... Nebyl náš to... oblíbený seriál od Cartoon Network. Hrávně. Chytej. Hezky. Opět gólu to vyhraju, doufám. Co šále? O šest. O šest. Ano, opět. Opět, ano. Opět, opět. Sakra. O šest. To, to vyhraješ možná. A však mě jde ohnivý míč. Fakt? Jde jo. Mhm, jde. Však vyhrávám. Však neboj, nestresuj, ještě... O něco jo. On moc ne. O šest. Fakt, že jo. Opět. Trošku. Co? Ale co, někdo se nám tady naštval? Jo, bohužel jo. Tož ale! Dobrý. Dobrány. Hezky dobrá, no. O šest gólů. Zase o šest, že? Pak to vedne. Pojď. Leď! Nádhera. Hezky. No jo, no, mě jdou ty módy jako by. Fakt? Ale jdou. Fakt? Já vždy ty ne... Vždy... Hezky. Buď rád, že já ti stříhám videa, nebo by byly o niči. Nebo máš je super, ale se stříhem jsou podle mě trošku lepší, ne? No jo. Sakra! A hlavně s mýma krásnýma úvodama. O 4 góly vyhráváš. Sakra. Ty hezky hraješ. Hezky.
A 3 góly. A 2. Jestli mě zase v poslední sekundě doženeš. Tak uvidíme. To nevím. Návím si no to. Jako ohnivý míč už jsem vyhrál několikrát, jo. No, to jo. Hlavně proti tobě. 5. Kond, prohrál jsem. No, hlavně jenom proti tobě. Jak? Jo. Hej, ale já tady musím držet světlo. Nemusíš. Musím. No. Počkej 35 sekund. Počkej 30 sekund. To není dobrý. To jsem prohrál. To jsem projel. To jsem ještě dneska projel. Já nevím, jestli musíš ještě něco dělat. Možná jo. Těch 19 sekund a 7 gólů. No tak jo, nemusím ani. Co ti spadlo, mužička? Vyhrál jsem. Já vím. Protože jsi byl ze mě vystrašený. No, tak jsem byl. No dobře, takže my se s váma loučíme z tohohle videa. To už by bylo poslední a mějte se krásně a čau.